symboliku barev na ikonách pochopíme nebo můžeme se k ní přiblížit, když se zaměříme na jejich kontext, na použití barev v rámci určitého konkrétního námětu. Červená barva má symbolizovat oheň nebeský, je to také barva králů, barva boží tvůrčí energie, také barva slunce, je to barva Kristovy svatozáře, je to také barva Kristovy slávy, pulzující energie kolem Kristova těla. Červené bývá také roucho Matky Boží, kde spolu s příměsí modré barvy má symboliku, která jde směrem k vyjádření Marii na lidství a lidství obecně. Mezi přírodními pigmenty jsou nejkrásnější odstíny azurit a lapis lazuli. Ve svém absolutním významu modrá barva označuje nebeskou pravdu. Je to barva nebe, symbol panenské čistoty, například na ikonách Matky Boží. Modrá, pokud je tmavá, vyzařuje hloubku, klid a tajemství. Zelená barva na ikonách bývá používaná pro přírodní prvky, rostliny, stromy, trávu. A také z tohoto důvodu se přírodní pigment glaukonit jinak nazývá zelená zem. Zelená bývá spojovaná s růstem, vitalitou. Je to barva harmonizující, velice pěkně doplňující červenou a bývá často používaná. Bílá je barvou, která v hierarchii ostatních barev zabírá první místo a spolu se zlatem se dělí o vyjádření světla, světelnosti. Bílá barva je všude tam, kde se jedná o světlo, ať už vnější nebo vnitřní. Bílá je duše Matky Boží na ikoně zesnutí Bohorodičky. Na takových námětech, kde jsou scény z ráje, tak bílá střídá zlato pro vyjádření toho rajského prostředí. Ten smysl barev se spíš odkrývá ve chvíli, kdy se na ikonu soustředíme a necháme na sebe barvy působit. Podíváme se na barvy jakoby svým vnitřním zrakem a ty symboly se začnou samovolně odkrývat.